fuj, ale to bude historicky poprvé, co chytíme na CZSK scéně. Jo, máme ho! Ne, on mi sebral věci! Zrcadlo, zrcadlo, řekni mi, kdo je na světě nejdebilnější. Teď jde přede mnou. Pojďte, pojďte kucí, jdeme udělat těžké intro. Takže hola hola, já jsem Maxin a já vás vítám u tadyto videa ze hry Ghostwatchers. A nejsem tu opět sám, tady tentokrát dva hosty. Mám tady, tady Mišuse, který se do mě buguje. Ahoj kamaráde. Ahoj lidi. Pak tady mám pana Davídka. Dobrý den, Davide. Dobrý den. Doufám, že se vám tento let's play bude líbit, pokud ano, můžete to podpořit lajkem, odběrem a my můžeme jít do policejní stanice Hanti Ducha. Děkuji, že jsi... Já vezmu zase EMFko, jo? Jo, já mám teploměr. Jo, a bacha, je to šílená, jo? Tak jako připomínám to znovu. Okay. Že pomoc, já jsem zahodil omylem to. Baterku, já nevím, kde je. Já chodím bez baterky. Musíš, no, já si chci nechat, já ho chci se toho ducha. Tady zrcadlo, je. Tak... Je. Zrcadlo, zrcadlo, řekni mi, kdo je na světě nejdebilnější. Teď jde přede mnou. Tady někde duch je přímo u nás. Ten duch... On je u mě. Jo, chlapci, máme vysokou teplotu. Nejvyšší, co jde? Démon nebo upír, to je chlapci. EMFko se může stát, že nebude reagovat. A nebo bude na maxu. EMFko. Jo, jak i s těma tlačítkama dole. No prostě, když to bude více jak 3, to EMFko, tak je to jasný démon. Tak jdeme. Kam mám použít tu OG? Takhle sám, tady je naše zóna. Ale abys... kámo, tady byl. Hajzl, je tady kámo. Kde? Tady stál předtím. Jsem otevřel dveře. A nejsou tady stop. Do prdele, sebral mi věci, pomoc! Kam já se nedostanu ven, já nevidím na ty dveře. To si dělal srovno, že tam já mám tam fakt byl. Počkej, nevzali jste mi to fialové světlo? Ne, on bere světla, že jo? Ale jakože úplně sebral. Hele, početlo částit, měříme to. Podle mě to bude ale upír. Neměří se ti to, Magora, jinam. Byl tady, hoši, pojďte sem, někdo za MFkem a to změříte. Běžím. 500 až 1000 částic. Jo, teď je za náma. Au. Pojď sem. Dobrý, sebral baterku, je tam furt, no. Je tam furt jednička. Soku mi sebr. Kam se tady je, tam jednička, tady je, jiný. Dole. Tam furt utíkáš, kámo, což tak zlej. Se nás bojíš. Ty on ti sebe... Nechal ti sošku. Hej, Já chodím pozadu. Ne, mě to... Čau. Ok. No, když to je upír, tak... Krvavá. No, pokud ne... No, tak. OG a tabulka. Teď už se zakempíme tady, no. Hele, Jabor. Starý na stranu. Starý upír. No. Vudu panenka. Teď tak já jdu pro rádio a pro světlo, jo. Já zkusím splnit ty tři questy všechny. Hantí. Mám krucifix. Já mám vykuřovadlo. Já ne. Tak seš v debili. Nic se nestalo. Co jsi splnil za quest? Hračku. Do prdele. Byl tam. Mám fotku. Máš fotku? Asi. Dobrý den. Čau, máš pozdrav do videa. Co? Čau, do videa. Ne, Davide, do videa. Do videa, no. čau, do videa, zdravím. Hanti. Davide, máš krucifix, jsem něco, že ten debil se tam zavřel. Míšo, mám to. Jo? Jo. Ty vole, to je dobrý, tam máš i balík. Mě se bral krucifix, kámo. Mě taky. Do prdela. To kup, já bych ti dal pak nějaký prachy ještě do toho. Mě zabije, sorry, hoši. Já jdu, kámo, já jdu na bazu, to se vyplatí. Jo, to se asi vyplatí. Do prdele, ne, sorry. Je to démon. Ne, to je upír. Jde na tebe. Davide, tady to je šílená. Uvědomujete si to furt? Jste mrtvý. Tak víš co? Dej si školu a choď si tam ale vole sám. Jdu EMFkou, Adam. Tam nejdu, kámo. Já jsem vám říkal, vole, vy ne, dej školu. Já? Ne, já jsem nevím, co jsem řekl já.
No tak ale Míša je prostě hrozný kámo, on furt o tom bude mluvit a bude brečet, vole, že ach jo. A najděte, a tam ta chodba jo, hned, tak tam si to zakempy. No a takhle se tady rozsvítíš. A tram ta dada, dokonalý spot. Hele, vysoká teplota 33. Je to dítě, ono to brečelo. Pěret 3! Takže je to démon! Už je to démon, protože je vysoká teplota. Gratuluju vám, je to démon, hoši. Takže 45, 55, jo. A red 3, je to démon. Starý, prastarý, agresivní, útočný. Hele, vyfoťte to někdo, vyfoťte to, jo, někdo jenom. Takže vrčení, dobře. No, já dám, že nereaguje, můžem hlasovat. Já nereaguje. Chytání ducha, no. Zapalte 3 svíčky, můžu to udělat? Tady je hnedka první na začátku. Svěcená voda, tu už mám. Jo, a máš svěcenou sůl i u sebe? Ne. Tak to vám Davide, ty. Fuj, on tady se ukázal, možná bude haňť. Ty ve, kde jsou nějaký svíčky? Ne, koukal jsem asi rád. Mám svíčky. Super, super, super. Give us a sign. Give us a sign. Fuj, ale to bude historicky poprvý, co chytíme démona na CZSK scéně. Give us a sign. Prdela. Svěť, Davide, svěť. Já nemám světlo. Ty vole. Ne, mě zahodil tu svěcenou vodu. To je škoda, ty tady prošel, no. Jaká on mě zahodil. Nice. Teď zrovna, kdybych měl tu... Ne, já chci to svěcenou stolpať. Jo, teď ne, to já nechci dělat. Tak to udělej ty klímeč. Jo, ale mám bombu už. Tak vemte si sůl klidně. Tak mi nejde svěcenou sůl. Jo a sůl prosím tě, Míšo, na blízko, jo. Normálně to k němu rašní. Celou dobu choď Včkem. Tady je. Hantí. Hej, kde? Hantí, ne, vyser se na něj. Tak teď doufej, že nebude hantit. Do prdele. On má nepřímný jumpscare, do tebe zapíchne meč. Jebo prdele. No a teď to je v hajzlu, teď jsme přišli o světlo. O to důležitý ne. Světlo. Prošel. Že buď připravený, či tak to... Víš, já ten... Mám držet crucifix? Jo, drž ho radši. Tak teď mě zachránil, on mi dropl. Fuj. Můžeš. Tak teď mě zachránil koule, tečel za mnou. Ne, tady vykouk u mě, možná půjde to od mojí stranou k nám. Svěťte. Nice, dobře. Tak teď zavřít všechny dveře v domě. Všechny dveře zavřít, jo? Jo. Jdem na to. No jo. A i ty hlavní, jo? No to už až na konci, že jo? A ano, a i ty hlavní. Jdu nahoru už, jo? Když tak. Já taky jdu nahoru už. Jsou tam ještě jedny dveře úplně vlevo, které jsou ven otevřený, tak když tak... Je u mě, nahoře. Jo, viděl jsem ho. Jde mým směrem. Nice, všechny nice. Dveře. Stříbrná bomba, teď to je na mě. Kde je? Ty šodoru, potičku. Je u mě. Yes! Teď ta plazma nová, teď tady musíme počkat na plazmu a pak všechny svíčky. Rozhodně vám nebude vadit, když chytím démona já. Jak to? Já jsem zrovna venku. Koukejte se dolů, Davide, když tak kdyby ti náhodou dropl předmět. Já jsem venku, my jsme vůbec venku. Dobrý, ty vole. Dobrý. Plazma byla? Nebyla, bohužel mě hantla. Nebyla. Dobrý, a tady se mi to takhle buglo s poltergeistem. A bacha hoši, teď vám to říkám jo. Když budete hantit, nice. Zasnout všechny svíčky, z ruky. Výborně. Jasný. Tak svíte mi. Stupid bitch. Teď tam je. Jo, máme ho. Hoši, gratuluju. Ano, achievement démonolog. Hoši, tleskám vám. Poltergeist, dobře. Oběšenec. Tady je utopená. Kde to máš? Tady je temnota. Jo, tam bych mohl podívat. Máš úplně všechny chycený. Upír. No ten je hnusnej. Temnotu. A tady je démon. Kámo, fuj. Končím to jakoby ve hře. Ať to je autentický. Yeah. Doufám, že se vám tady to video z Goose Watcher slíbilo. Pokud ano, můžete to podpořit lajkem. Děkuju vám tady chlapci za asistenci. Hlavně tobě. Protože děkuju
určitě mě baví cenzurovat tvá slůvka, děkuji ti velmi moc. Víš, co ti na to řeknu? No. Drž. Dobře. Davide, ty jsi byl tentokrát milejší kluk, takový hodný, nezlobil si. No, ale já jsem měl job ho nasrat. No, taky jsi měl job mě nasrat, se ti poved. Tak. Aha. Takže děkuji, že jste koukali až sem, pokud ano, dejte like, odběr a u dalšího videa, čau! Look at what you see in her face, the mirror of your dream. Make believe I'm everywhere, giving in the light. Written on the pages is answer to a never ending story. Reach the stars, fly a fantasy, dream the dream, what you still will be, make a darker secret will, and float behind the clouds, on the rainbow is the answer to a never-ending story. Story. Hey, like out there.